Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa na kanále. Dneska jsme tu ze hry This War of Mine v den 16, jak jste viděli. A v minulém díle jsme v nemocnici ukradli jednu součástku. Protože jsme ji potřebovali žalostně na upgrade tady tohodle. Tu jsme teďkon přinesli a můžeme to konečně vyupgradeovat. Super, hodně hladová, holka je hodně hladová. Tak počkej. Ty jsi lehce zranění, uzdravuje se. Ty běž vyrobit ten filtr. Dáme, počkej, holku hodně hladovou, dáme ji najíst, pošleme ji najíst, dej si konzervu. Máš hlad, všichni máme hlad. Takže, teďkon vyrob jeden filtr. Ne, počkej, jo, můžem, protože to stojí 30, takže jeden filtr vyrobit si můžem dovolit. Tak, já nám potřebuji totiž vodu, potřebuji vodu na vaření, já jsem totiž všechnu vodu dal do zeleniny, ovšem já potřebuji ještě nějakou vodu na vaření, že ano, takže dáme ještě nějakou vodu na vaření. Protože máme spousta ingrediencí na vaření, ale nemůžeme vařit, protože nemáme tu vodu. Takže dáme vodičku, vodu voděnku, ty jsi nabaštila. Ano, údajně jsou ty konzervy výživné, určitě, ty já bych si dal konzervu, nevím proč, ale mám chuť na konzervu, obyčejnou prostě konzervu, asi si až dotočím video, půjdu dát konzervu, nějakou obyčejnou hloupou konzervu si dám z lednice, ze skříně, vyrobit, odevřu si ji a sním ji. Hladový, hladová, zraněná, unavená, tak si běž lehnout holka, hladový, unavený, potřebujeme tři postele. Aby jsme přes den mohli spát všichni tři. Ale ne, vyrobím, asi těším. Jestli teda, teď mi došlo, že já ještě nemusím mít dostatek peněz na tu, teda peněz, dostatek součástek a surovin na tu pilu. Ty bláho, tak to doufám, že jo, jinak budu naštvaný. Mami, yes, mami na pistol? Ty jo, hele, rozhodně vyrobíme tu pilu. Rozhodně vyrobíme tu pilu. Potřebuji teďkon fakt nutně. No. Pilka je hotová. A co ještě bych mohl? Ještě můžu vyrobit pistol, jo? Návod k použití. Zacílit vybraným směrem a stisknout spoušť. Já bych si mohl vyrobit i pušku, kdybych měl rozbitou pušku. Helmu. Ty jo, já bych mohl být play voják. Že kolik s vámi stojí upgrade na další level? Ty bláho, mixer jo, no to je potřeba mixer. He, ale není to až tolik, jako je to 40, dobře, je to 10, což je dvojnásobek elektronky, ale jako není to tak zlý. Čekal jsem, že to bude horší. Hele, ale já bych teď se spíš snažil vyrobit si další, no já počkej, tamhle to, no, to něco na jídlo, potřebujeme si vyrobit něco na jídlo, anebo lepší, tamhle, kuchyňku. Počkej, kuchyňka už, jo, kuchyňka jde upgradeovat, to by se možná vyplatilo si upgradeovat kuchyňku. Nebo kamna, budeme potřebovat kamna, určitě budeme potřebovat kamna někde, tady jsou kamna. Protože brzo začne být zima a my budeme potřebovat kamna. Dřevo a součástky, no tak to postupně sbírám. Hele, ale ty seš kuchař, ty běž vařit, běž navařit. A on nenavaří, protože my nemáme tu blbou vodu. A vyrobíme, jo, voda ještě dneska bude. Na to si počkáme, na tu vodu si počkáme. No jo, jenom pět vody mu chybí a dokáže to udělat třikrát, protože mám tři masíčka. Ale ne, protože on nevyrobí tolik té vody. Hele, chlape, tebe si nakliknu, běž vyrobit ještě filtr jeden. Protože já nevím, kolik z toho bude té vody. Čtyři? Čtyři? Čtyři vody? Asi jo, asi jo. Ale já potřebuji víc. Já to potřebuji víc. Vyrobíme dva filtry. Hej, ale ne, už nemáme. A nedá se to haraburtně z něčeho vyrobit? Asi ne. Máme jenom na jeden filtr. Ty jo, no dobře, tak vyrobíme jeden filtr, no. Ať se mi úplně nechce utrácet za ten filtr. Tři haraburtí. Ale on je důležitý. Bez filtru se nehnem. Musím. A teďkon jako už vím, že když přijde obchodní, tak od něj musím vykoupit vždycky všechno haraburtí, součástky a tyhle věci. A můžu mu za to dát nějaký. Budu mu za to moc dávat zeleninu, jídla a takový srandy, protože to já tady teď rozjíždím ve velkým, že jo. Ale budu potřebovat vyrábět zeleniny a to masíčko se vyrábí samo, to je v pořádku, ale tu zeleninu budu se vyrábět a na to budu potřebovat maso a takový srandy. A na teda maso, vodu hlavně a na vodu potřebuji filtry, no, takže tak. A pak budeme potřebovat ještě kamna do kamen. Do kamen topení, topeníčko. Hej, a to mi neříkej, že tady nic jako užitečného není v tomhle v té ruině tanku. Kručí ti v břiše.
To je v pořádku, to je v pořádku, množstvím, tak 4 vody jenom vyrobí, to je nepříjemné. Chlape, běž se podívat, jestli... A kam furt jdeš, sakra? Jsi smutný furt, tak to máš blbý. Uzdravuješ se, ale už, jo, jsi furt lehce zraněný. Já furt nemám, 5 jídla nemám, ale v pohodě, hele, já myslím, že tohle... Jsi unavený, ty bys měl jít spát, ty budeš spát dneska přes noc taky, Bruno, protože jsi taky unavený, ne, jsi jenom zraněný. Uvidíme, asi tě necháme spát. Ty spinkáš a jdeme rovnou pryč, jdeme ukončit den. Až oni by možná ještě stihli tu druhou vodu, ale tak to jídlo můžeme vyrobit zítra, že jo. Ty jsi na tom hůř, takže tě nechám spát v posteli, ty budeš na stráži a ty budeš hledat. A půjdeš hledat do školy. Do školy. Hodně jídla tam má být připravit. A vem si pilku. Yes. Mrknem se, co tam je. Super, už se těším. Jsem zvědav, co tam bude. Takže školu už známe, to už jsme viděli několikrát. Tamhle, tady tohle neotevřeš, jasně, protože musíš z druhé strany. Tak běž. Tady jsou ty krysy. Nemůžu, škoda, že nemůžu ulovit, jo, by bylo masíčko. Tak, ale, ho, kam to jdeš? Tady pojď, tady slez o patro níž. Jak se tam má, počkej, co? Jo, tahá, ty máš jít tudy, už to chápu. Tak, pojď, tak se předveď, fešáku. Tady o patro níž, tady to je. A pak tam, a tam bych musel krást, tady, ale podíváme se tam stejně. Tak se na to podíváme. Jen to rozpiluj. Doufám, že nezničí tu pilu moc. Že... Protože to by bylo blbý, kdyby ji rozbil hodně, protože ta pila bude ještě potřeba hodněkrát. Nástroj se zničil, ona byla na jedno použití, no tak to je super. Sakra, já jsem doufal, že... Jedno jediný použití. Ty bláho, hele, můžeme si dojít pušku. Tak to je hodně fajn. Nějaký textíky. Mami, to je strašné, holku, kterou jsem znala dneska, zastřelil nějaký pan sniper. Nemůžu uvěřit tomu, že už ji víckrát neuvidím. Byla tak fajn. Co tak špatné udělal tomu sniperovi? Vypli elektřinu a učitelka nám řekla, že dneska zůstaneme ve škole déle. Nevím proč, chci domů za tebou a za tatínkem. Slíbili mi, že ti přidají tenhle dopis. Přijdeš si pro mě a vezmeš si mě domů. No, očividně ten dopis nepředali, když leží tady. Jenom jí chtěli uchlácholit. Hej, tak tady toho moc nebylo. Jako jo, dobře. Máme na pušku, ale hej, já si musím vyrobit novou pilu. Protože tam se nedostanu. No dobrý, takže už máme zkratku. A fakt tady... Musím mít už pilu, ale tak tohle už jsem prolejzal několikrát. Tady fakt to jinak nejde. To už víme. Tady potřebuji další pilu, jo. A tam bych stejně kradl. No, nemám jí, pak se zničila. Tam je k ničemu. Proběhneme to tady. Lednice je prázdná. Tahle by se dalo krást, to nechci. Tady už taky nic není, já už jsem tady fakt všechno vybral. Já to radši proběhnu ještě jednou, protože jsem tady dlouho nebyl, tak jestli se něco od té doby nezměnilo, ale vypadá to, že ne. Furt je to stejný. Furt tady nic není, teda už tady nic není. A jednu pilu, abych se dostal k jejich zahrádce se zeleninou, jo. A co může být zahrádce tak skvělýho? Hele, jdeme pryč, vrátit se domů. Ale no tak, vrátit se domů, tady už nic lepšího nenajde. To bylo teda zklamání, já jsem fakt doufal, že tady bude něco úplně úžasného. A ono ne. Tak ono asi hodně toho lootu, který máme jakoby nesebrané, je ta jejich krabice, kterou bych mohl vykrást. Den 17. A to já nechci, že ho vykrádat. Zatím jsem ukradl jednu jedinou součástku za celou hru. Skvělé věci, no dobře, tak máme skvělé věci. Ty, že bychom vyrobili tu pušku. Hodně hladový. Hele, máme tu vodu. A ty, Bruno, můžeš jít vařit. Ty půjdeš spát, protože jsi unavený po cestě. Hodně hladový, vyspíš se, najíš se potom. Hladový, zraněný, unavený, ty běž taky spát. Ty si dáváš kávu, jo? Vyrobit dvě. Jo, to vždycky vyrobí dvě, aha. A já na další nemám... Jak se na tom s tím haraburdím? Mám já nějaký? Nebo zase nemám? Už nemám.
Tak jsem nenašel žádný, potřebuji haraburdí. Teďko fakt jako trpím na to, že nemám haraburdí. Dobře, on navaří dvě jídla, což teda není žádná sláva jako jo. Jo, ale počkej, dvě ze dvou, on to udělá celý dva kila, takže budeme mít čtyři jídla? Ne, on teď dělal druhý ze dvou, aha, to je škoda. Hodně hladový, tak si dej. Už je tak dlouho, co jsi měl poslední cigaretu. A ani nebudeš, tato válka tě jednou učí kouřit. Možná, spíš ne. Můžeš dát nášup? Ne. Ne, nášup si totiž dáš ty. Lehce zraněný, smutný. Už jsem si nezakouřil celé věky. Dobře ti tak. Ty si běž najíst, hladová, necháme tě hladově dál, protože je mi to líto, ale nejde to jinak. Hej, ale my tady dneska nic nevymyslíme, tady už... Hele, člověk. Hej, tam někdo, potřebuji s někým mluvit. No jo, už běžím. Ne, počkej, ty lež, ty pojď. Proč jsi smutnej ty, počkej, proč ty jsi smutnej, chlape? Proč jsi smutnej, protože jsem musel ukrást tu jednu součástku? Doufám, že ne. Potřebujeme k sobě pár silných luk rukou. Emilia, to je pěkná. Omluvte prosím toto moje přepadení, já tě dám přepadení. Je mi opravdu trapné vás to žádat, ale nechcete mě aspoň na nějakou dobu... Necháte mě aspoň nějakou dobu bylet s vámi, můžu... Domů jít nemůžu, snažila jsem se tady zůstat ve své advokátní kanceláři, ale její okolí se v posledních týdnech stalo velmi nebezpečným. Já opravdu nemám kam jít. A co jsi zač? Sakra, ale další člověk znamená, že budu muset krmit další krk. Budu mít dalšího člověka na strážení v noci, to sice jo, ale budu muset krmit další krk. Ale jako jo, přece jí tam nenechám, ne? Našel jsem dalšího člověka, tak pojď. Nemůžu si představit, jak jsi vděčná. Co jsi zač? Jsi lehce zraněná, unavená. Pověz mi, jsi taky kavařka, si budeš rozumět s naší Katyou. A co máš za příběh? Teď, když jsme tu tak společně uvízli, mohla bych vám o sobě a mé rodině něco říct. To ano, to bys mohla. Otec byl velmi praktický muž. Vždy nám zdůrazňoval důležitost finančního zabezpečení. To je důvod, proč se já stala právníkem jako on, moje sestra lékařkou. Když vypukla válka, měla jsem na našem rodinném účtu hodně úspor, ale peníze brzy ztratily na hodnotě. Banky byly zavřeny a my jsme neměli žádnou hotovost v cizí měně. Během několika dní jsme se stali chudí. No jasně. V cizí měně, protože ta měna, která tady platila, už ztratila hodnotu, protože platila jenom tady a tahle země je v hajzlu. A proto to nemá smysl. Zahraniční měna, hotovost v zahraniční měně by smysl měla, protože ta má hodnotu kvůli okolním státům. Ale tady ne. Tady nemá hodnotu ta zdejší měna. Přesně tak. A co jsi zaš? Nadaná právnička. K čemu je právnička? A po světě. To je super. Já nemám nic, co bych mohl dělat. All things. Nemám žádný haraburdí. Co teď? Kam půjdem, ale? Kam půjdem? Počkej, musíme vyrobit, holka. Zkus vyrobit pilu. Potřebujeme pilu. I když možná nepotřebuji tak nutně pilu. A tak třeba, počkej, co vlastně můžu teď vyrobit? Mohl bych vyrobit sekeru? Dá se štípat nábytek nebo lidi? Štípat nábytek? Já bych mohl rozsekat na skříně tady a takhle? Na dřevo? Hej, to je dost možný. To je dost možný. Ale nevím. Ona stojí jenom jednu součást. Ona je levná, ta pila, naštěstí hodně. Tak to vyrob. Hej, jestli budu moc rozbíjet tady nábytek a získávat z toho dřevo, tak to bude super. Ale možná taky ne. Doufám, že jo, protože sakra, když mi to tam napsali, tak už by to mohlo jít, ne? Protože tady máme spousta skříní. Jedna skříň, druhá skříň, třetí skříň, čtvrtá skříň, pátá skříň, pět skříň, pak tady máme stoleček, tady, pak je, ten jsem vyrobil, ten ne, pak je tamhle stoleček. Oh, jo, můžu, ale ne všechny. Jdem to rozštípat, jdem se tady uklidit ještě. Běž, holka, běž štípat. Právnička se sekerou musí umět. Jo, ale počkej, abych mohl rozštípat i jako tohleto, jo. No tak v případě nouze asi jo, tak to já nebudu. A třeba tuhle skříň rozštípat nemůžu, to je škoda. Jo, můžu, jenom se to neukázalo hned. Dříví a dříví na podpad. Super, běž rozštípat tamhle tu skříň. Já ty skříně nepotřebuju, já potřebuju. Tohle to štívat nebudu, že jo, protože tam něco dělám. Ale tyhle skříni, tu ne. Tuhle tu skříň taky nepotřebuju.
To jsou zbytečný skříně. Jen doufám, že mi se nerozbije ta sekra. Ale jo, rozbíjí se, sakra. Pomalu se rozbíjí. A tak co, jako budu mít hodně dřeva, to se vyplatí, to je dobrý change. Hodně dříví na potbal a hodně dřeva budu mít. A ono to dřevo se hodí na všechno možný kraftění. Támhle to běž... A jak moc se poškodila? Tohle byly dvě, takže tohle budou čtyři, tohle bude šest, no vydrží tak na 10 použití zhruba bych typoval. Což není špatný, já ji ani nerozflákám celou na tenhle nábytek. A ještě napadá, jestli bych mohl sekat nábytek i v jiných barácích. To je dost možný, že jo. Jakože třeba když už jsem byl v té škole, která je prázdná, takže bych tam zimně zašel, když bude zima a budeme potřebovat natopení, že bych tam zimně prostě zašel a zkusil to tam rozštípat. A odvez si dříví. To by možná šlo. Hele, tady máme komín. Proč nemůžu vyrábět kamna, když tady máme kamna? Hele, vidíš to? To jsou kamna, to je krb prostě. A proč nemůžu rozebrat pračku? Tady je pračka, v ní bude určitě hrát haraburdí. Tak, já bych mohl rozštípat i tu židli teoreticky, ale tak to fakt dělat nebudu. I když židli, počkej, já mám křeslo, oni můžou sejít na křesle pěkně, židli bych mohl. Ale zatím ji nechám, zatím nepotřebuji. A ještě tamhle běž štípat. A já nemůžu pokácet strom třeba, nebo celý tenhle baráček rozštípat. To bych asi teoreticky mohl, ne? V reálném světě. Můžu rozštípat jenom tady tohleto. To je jedno. Roštípáme jenom tady tohleto. Nebereme si z toho věci. Tak, bohužel žádný haraburdí z toho nebylo. A to je všechno, co můžeme štípat, jo? To je škoda, že třeba tamhle tu skříně. Běž se k ní podívat přímo k ní, jestli nezmění názor. A v těch kamnech by se dalo taky topit teplo, že jo? Nepotřebujeme mít. A tak ty ne, ty jsou očividně železní, nebo já nevím, nedají se rozštípat. Rozštípali jsme všechno, co jsme mohli, lehce zraněná a jdeme dál, ukončit den. Tady už dneska nic nevymyslíme. Tak, máme nějaké nové lokace? Ne. Ale máme těch lokací dost, hele. Hele, ale jich tady hodně, které jsou nedostupné z důvodu bojových operací, no. A to jich je hodně. Do kostela by se mohli, na spousta věcí, do bordelu jsme ještě nebyli. Hele, hladový, smutný, unavený, běž hledat. Ty půjdeš spát v posteli, ne, ty budeš spát v posteli. Ty hladová, zraněná, nejseš unavená, takže budeš na stráži, ty budeš spát v posteli. A ty půjdeš hledat. A budeš do bordelu. Počkej, jsou schopný obchodovat, takže já teoreticky... Dobře střežná, aj tam je nebezpečný, mě se tam úplně nechce. Mě se tam úplně nechce, ale... Ale píšou, že jsou vstřícní obchodování. Já nemám žádnou zbraň ani, ale... Kdybych potřeboval náhodou. A co bych mohl obchodovat tak tady? Tohle si vemu, rozhodně si vemu tyhle dvě věci. Pro případ hromad podhrabávat. A... Co, cigaretu byste vám mohl dát? Byste mi možná mohli chtít. Blinky si nechám, ty jsou cený. Žádky zbraní taky nechci vám dávat. Medvídky. Medvídku bych se mohl zbavit. Vyrazit. No, když oni mi zabírají slot navíc. Kašlu na to. Ty si nechám. Oni jsou bezcenný totiž. Víceméně. Vyrazit. Mrkneme se tam. Jsem zvědavý, co nás tam čeká. Trošičku se bojím. Protože tady je nebezpečno prej. Že to je obrovský. Tady jsou všude ty... Červený závěsy, no jo. Ale vzhledem k tomu, že je takhle obrovský, tak to znamená, že bych tady mohl najít hodně věcí, protože očividně oni to nemají využívaný celý, takže bych tady mohl najít užitečné věci. Třeba jedno dřevo. Dobře, to až tak užitečný není, ale budiš. Musí to být zablokovaný z druhé strany, dobře, musím spodem. Nechci dělat hluk, protože vůbec netuším, co mě tady může čekat, takže opatrně půjdeme. Budeme opatrně, no možná bys nemusel jít až tak opatrně. Dobře, až tak neopatrně zase. Něco mezi by bylo ideální. V hromadě smetí se povoluje elegantní kabelka s násilně roztynutým závěrem. Dále pak malá fotografie mladého muže v rámečku a notýsek. Ať už to tady odhodil kdokoliv, ty věci mu nepatřily. Jo, někdo okradl nějakou ženu s kabelkou. Pravděpodobně.
pilu, sem si přitáhneme někdy pilu. Něco by stálo za řeč, dobře. Když si podívám tam, protože mě zajímá, co tam bude vidět. To vypadá zajímavé, jsou nějaký krabice nebo něco takového. Tady jsou krabice. Proč nikdy nejsou součástky? Haraburdí, dobře, haraburdí jsou fajn, ale... Ale já už vlastně ty součástky nepotřebuji, já jsem vlastně minule ukradl tu součástku v té nemocnici. Na to nejsem pyšnej, ale jako... Mám jí, víš co. To vypadá dobře. Vypadá dobře, tam se budu muset dostat někdy. Pila. Pilu budu potřebovat tady, no. Možná bych si na papír k tomu měl psát, jo, kde co můžu, kde co mám najít a kde co můžu najít. A teda zpětuje, kam co potřebuju, že jsem potřebuji pilu, do školy potřebuji taky pilu, když tam nevím, tam ne nutně, tam nechci krást. Jsou nějaký lavičky, tabák a elektronky. Dobře, tohle odblokuj, ať nemusíme to příště obcházet, ať to máme kratší pro případ. I pro případ útěku, ať to máme kratší. Nevíš, ne, nemůžeš vyskočit tady, aha, dobře. Dobře. Co pak tady? Hromady bordelů. Hromada bordelů v bordelu, oh yeah. Haraburdí, hodí se, haraburdí se vždycky hodí. Mrkneme se nejdřív semka. A to oni by tady mohli na mě koukat. Nekoukají na mě, a tady bych mohl přeskočit možná. A tady bych mohl taky vyskočit. Dřevo, dobře. Dokážeš tam vyskočit, chlape? A sem se podívat? Hop, dokáže. A dokážeš se dostat zpátky? To je dost důležitý. No, snad nějak, jo. Jo, tady je díra, to dokáže se skočit dolů, dobrý. No, začíná se mi plnit inventář. Konečně zase budu... Konečně zase někdy půjdu domů s plným inventářem, to už se mi dlouho nepoštěstilo. Ten skok, jak udělal hluk, ne? Co je tam? To je nějaká svíčka? Paráda. Jsou nějaký svíčky na zemi? Vypadá to tak. Vypadá to jako svíčky. Tabáka, součástka zbraně, dobře. Už jsme plný. Což je fajn. Teď už akorát půjdeme po lepším lootu. Pokusíme si vzít něco lepšího někde. Ha, tak teď nevím, jestli půjdeme vrchem, ale tam je to rozbitý, půjdeme se podívat do té rozbité části a až pak půjdeme jako dovnitř. Takže to je obrovský. To nestihneme projít asi ani dneska všechno. Do té rozbité části, ta totiž asi nebude, nemusí být obydlená úplně a... To znamená, že tam může být užitečných věcí víc. Tak to byla věta století, co jsem řekl. Zvlášť ten slovosled. Tak dobrý, dobrali jsme. Nemůžu spát. Kolik je? Jsou 2 hodiny ráno, to už bys měla spát. Já si však unaví, jak něco... Co tady můžu nechat? Hele, elektronky, těch mám hodně. A aktuálně nemám co s nima. Takže paní, fajn, že už tady necháváme loot pro příště. Ale oni by taky možná nebyl úplně šťastný, že se jim sem takhle vloupávám někudy, místo toho, abych jako šel přímo k ním, že jo. Dřevo nepotřebuju. Dřevo mám teďkon hodně. Takže kdyby tady na mě přišli, tak by asi taky byl průšvih, co? Tohle neotevřeš, dobře. OK, tohle jsou oříšek. Bez pily si neporadíš. Dokážeš jít tamhle? Asi doufám, že tady dokáže vyskočit. Ještě obrovský. No tak, vyskoč nahoru. Tak. Hej, ono už je hrozně pozdě, za chvilku začne se pomalu svítat, to je blbý. Dobrý, další věci. Jo, tady se určitě podívej, tady něco najdeš. Otevři ty dveře. Co za terase na opačné straně, no to mě nějak moc netrápí. Ale kdo by je tam zaterasil, z téhle strany, proč by to kdo dělal? Dobře, teďkon půjdeme hlavním vchodem. Počkej, nebudeme dělat hluk. Když voní ty skoky. Něco slyším, no protože jsem tam skočil. Kdyby si, co je to za zvuk. V pohodě, to jsem já. Dobrý den. Jo, ty jsi chlap, já jsem myslel, že jsi ženská celou dobu. Dobrý den. Můžeme obchodovat. Jo, mě zajímá, co bych u nich mohl obchodovat. Pitor je takový zahalený. Ukaž, co chceš vyměnit. Tak co máš, mi řekni spíš.
Co mi můžeš nabídnout? Nic užitečného mi nenabídneš, tohle to možná. Hele, já ti dám tohle. A chci za to tohle. To nestačí, ty bláho, tak to je fakt bezcenný. Není mazený obchodník, no. Kdybych sem poslal mazenou obchodnici, tak by dokázal vyobchodovat lepší věci. Ale já tady ani nemám nic, co bych extra chtěl. Ty součástky se hodí, jakože to jo. Ale za jakou cenu? Dělám impozantní, tohle je moje. Už lepší, můžem se plásnout, fakt? Ale dáš mi ještě trošku vody? Potřebuji na vaření. On mi dá dost vody. Tak 3 vody si odnesu. Díky. A já se ještě podívám, jak to tady máte. To je naše místo zmys, no jo, furt. Ale nakonec si... Tam prostě nesmím tudy. Musím vrchem, anebo mezi nima. Jdeme domů. To bude pro dnešní všechno, už jsme si dali 2 noci, tak tradičně, občas jsme stihli 3, ale dneska to vypadá jen na 2. Nic moc, jako přežíváme postupně ty dny, což je jako základ, to je důležitý, to je pointa téhle hry, přežít ty noci, ty dny, a dostat si co nejdál, den 18. Ale jakože bych si nějak jako super odnášel věci, se cítím mnohem lépe, ale stále se na ní musím dohlížet. Ale že bych si odnášel jako super věci, to jako říct nemůžu, velmi unavený, hele bio. Nebylo to lehké, ale ženy v naší ulici po celou dobu dbaly na svou vizáž. Byly vždy čisté a oblékaly si své nejlepší šaty. To byl pohled, řeknu vám. Ve frontě na vodu vypadaly, že čekají na návštěvu divadla. A do toho můj chlapec přišel s novým nápadem. Jakým nápadem? Hej, jakým nápadem? Tvůj chlapec přišel s jakým nápadem? Nějaký jiný bio? Ne. A ještě tady jsou nějaký novinky. Máme postavu, spíme v důstojných podmínkách. Ne, to je takový... Nevím, čálky, dva čálky. Chybí vám cigarety, to nevadí. Některé díry ve zdech jsme zabednili, ale stále... To je takový, jakoby, taková rekapitulace toho našeho obilí. Obilí, že jo? Obilí. Tak jo. Dobré pro dnešní všechno. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil, i když nebyl tak fajn, se mi zdál jako minulej, ale byl tak moc fajn. Doufám, že se vám tenhle díl líbil, jestli jste se užili. Doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně a čau.